Krásný den, já vás vítám u dnešního v řadě již 4. rozhovoru s hostem mého kurzu Spokojené miminko, Soňou Kapavíkovou. Ahoj Soni. Ahoj. Vítám tě tu, děkuji, že jsi přijala pozvání k rozhovoru. Já taky moc děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Můžeš se nám prosím trošku představit a říct nám, co děláš a něco o sobě? Jasně, určitě můžu. Takže moje jméno je Soňa Kapavíková a teďka poslední dobou se věnuju znakování z batolaty. Vlastně dostala jsem se k tomu tak, že kdysi dávno jsem viděla, jak znakujou s batoletem ve filmu Jeho fotr, to je lotr, což bylo někdy asi v roce 2004 a od té doby jsem si to zapamatovala a věděla jsem, že jestli budu mít někdy dítě, tak s ním chci zkusit znakovat. Takže když se mi pak narodila dcerka, tak jsme se do toho pustili a přišlo mně to, že je to prostě naprosto boží a že se o tom právě strašně málo ví. Takže jsem se rozhodla, že se tomu budu věnovat a že zkusím to povědomí o tom znakování rozšířit, aby víc maminek mělo možnost tady tu úžasnou metodu využívat se svými miminky. To je skvělý, protože je pravda, že vlastně já, když syn byl miminko, tak jsem vůbec netušila, že něco takového je, respektive možná jsem o tom jako zaslechla, ale nevěděla jsem vůbec, co si pod tím představit. Můžete nám napsat, vy, kdo nás právě sledujete, jestli znáte znakování a jestli ho používáte, nebo víte, jak znakovat s miminkem? Budu ráda, když nám napíšete do komentáře, ať víme vlastně, jak se to má tahle věc v té širší populaci. Soni, teda můžeš nám říct něco málo o tom znakování, jak to vlastně od kdy třeba to miminko je schopný se naučit nějaký ty znaky a dá se s ním takhle dorozumět a vlastně v čem celá ta metoda spočívá, protože to přece jenom má nějaký svoje asi specifika, tím, že to je určitě teda pro komunikaci vlastně s těma kojencema. Jasně. Tak znakování je vlastně metoda, kdy učíme ty miminka spojovat si významy slov s gesty rukou. A děláme to hlavně proto, že oni vlastně už v útlém věku jsou určitým způsobem schopné hýbat ručičkama a tahle schopnost se jim samozřejmě postupně, jak stárnou, jak dospívají a rostou, tak se jim jakoby zlepšuje. A jsou schopní prostě spojit si ta slova s těmi znaky a tímhle způsobem vlastně dávat najevo, co potřebují nebo co prožívají. A to dokážou mnohem dřív, než začnou mluvit. Takže vlastně se s nima takhle dokážeme na poměrně jako hodně zjednodušené úrovni, ale přesto prostě je to jako úžasný, když vidíte třeba 6měsíční miminko, že si vědomě říká o to, že chce mlíko nebo že chce něčeho ještě. Pokud jde o ten věk, v kterém znakovat, tak dá se začít vlastně v kterémkoliv věku, kdy to miminko ještě nemluví. Jsou rodiče, kteří to zkouší už třeba od narození. Podle mě takový věk, jako kdy to určitě má smysl zkusit, je třeba už kolem 6 měsíců. Jsou miminka, které znakujou i dřív, ale je jich jako relativně málo, takže já bych jako doporučovala to v tomhle věku třeba začít zkoušet, zavést 2-3 znaky, které prostě zapojíme do té každodenní rutiny a budeme je nějaký čas dělat. A když prostě budeme vidět, že to miminko k tomu ještě jakoby nedozrálo a neznakuje zpět, tak kdo vytrvá, ať klidně vytrvá a znakuje dál. Já jsem třeba taková vytrvalá nebyla, když jsem to na dceru zkoušela několik týdnů a nemělo to žádnou odezvu, tak jsem udělala přestávku. Začala jsem vlastně v 6 měsících a pak jsem se vrátila třeba, myslím, že až kolem 10 měsíců a tehdy už to jako začalo fungovat, takže tam už jsme se do toho potom jako vrhli naplno a znakovali jsme až do doby, než začala mluvit. Takže v těch 6 měsících, třeba teďka v únoru jsem měla kurz a byly tam určitě maminky, které prostě měly děti, které v 6 měsících už se chytly a začaly znakovat takové ty nejjednodušší základní znaky. Ale byly tam i maminky, které měly děti třeba, co měly 7,5 měsíců, 8 měsíců, znakovali na ně 6 týdnů a nechytli se zatím. Jo? Takže je to fakt hodně individuální, chce to vytrvat a nenechat se odradit tím, že když v 6 měsících začnu a to miminko nezačne znakovat zpátky, takže někdo dělá něco špatně nebo že je s tím nějaký problém nebo že to nepůjde. Je to prostě fakt jenom otázka času a kdo vytrvá, ten uspěje.
taková jakoby největší šance, že to miminko se už jakoby rychleji chytne, je potom podle mě tak mezi tím 10., 12. měsícem nebo prostě plus minus kolem toho 1 roku. Tam jako to většinou trvá jako v řádech týdnů, řekněme, než to miminko se chytne. Když začnete v těch 6 měsících, může se chytnout hned, může to trvat i jako několik měsíců, než se chytne zpátky. A za mě teda, kdo jako vytrvá a bude v tom pokračovat, tak je to určitě super, protože to není tak, že když to miminko neznakuje zpátky, takže se nic neděje. Ono to pořád jako vnímá a pak ve chvíli, kdy do toho dozraje, tak prostě přeteče ta sklenice a to miminko začne prostě znakovat jako o život a spoustu znaků a pak to jako jede, jo. Takže určitě to má smysl v tom pokračovat, ale je možné udělat i přestávku a pak se prostě vrátit k tomu, až to miminko bude o pár měsíců větší a jak ty děti rostou, tak jsou schopné čím dál tím víc to pojmout, takže pak je ta doba prostě kratší a dá se zařazovat rychleji s mnohem víc znaků. V tom menším věku si myslím, že stačí určitě začít s několika málo znaky a čekat, až přijde nějaká odezva. Jo. No, tak super, tak děkuju, že jsi nám to teda trošičku osvětlila, o co se jedná. Mně to přijde taky úplně super, protože třeba syn můj začal mluvit skoro až ve 3 letech. Jo, že třeba jako říkal nějaký takový jednoduchý slova, že jo, máma něco. Jo, ale v podstatě jsem jako pořád čekala, kdy to přijde a trvalo to fakt dlouho, jakože jak to bylo moje první dítě, očekávala jsem, že třeba už někdy v tom roce a půl něco jako bude říkat a ono jako nic moc vlastně se nedělo. Má to nějaký vliv i na právě ten rozvoj té řeči, jestli třeba když vlastně takhle s tím miminkem komunikujeme tímhle způsobem, jestli se třeba dřív naučí mluvit, nebo jako jestli to nějak může souviset, to, kdy začne mluvit? Jo, souvisí a je to tak, jak říkáš, ten vliv je ve skutečnosti pozitivní. Jako občas se setkávám s obavou, jestli to není tak, že když začne znakovat, tak potom se mu nebude chtít mluvit, ale to vědecké studie to nepotvrzujou, i bych řekla, že je to jako podobné, jako bychom tvrdili, že dítě, které se naučí lézt po kolínkách, tak nebude chtít chodit. Jo. Prostě ty děti nemají důvodu toho znakování se trvávat, používají ho prostě jenom tehdy, pokud to nemůžou vyjádřit nějak jinak. A jakmile jim to ty řečové schopnosti začnou umožňovat, tak prostě postupně to znakování opouštějí. I třeba ze začátku to je tak, že to, co dokážou vyslovit, tak vysloví a to, co nedokážou vyslovit, tak tam si ještě pomáhají znaky a postupně ty znaky opouštějí, ale existují teda na to skutečně i studie dělané někde, myslím, že na Kalifornské univerzitě, kde sledovali děti, vlastně jako slyšící děti, s kterými se znakovalo, jo, nemluvíme tady vůbec o neslyšících dětích, a zjistili, že to spíš jakoby příchod toho mluvení urychluje. A jedna z těch příčin je i ta, že vlastně ty děti se učí pracovat s tím jazykem i bez toho, aniž by uměli vyslovovat ty slova, ale že vlastně chápou ty významy, učí se taky tomu, že vědomně sami můžou něco vyjádřit, že jo, pak už vlastně jenom změní ten prostředek z gesta rukou, přejdou na slova. Takže má to ten vliv na ten vývoj řeči spíš jako pozitivní. A ještě mě zaujalo, jak jsi říkala, že ten tvůj syn začal mluvit až kolem 3. roku, tak třeba setkala jsem se s námitkou proti znakování, jako že to na těch pár měsíců nestojí za to. A to mně třeba přijde tady zrovna konkrétně na tomhle případě, že když bych měla takové miminko, řekněme, že třeba ani by nezačal znakovat nějak extra brzo, že by třeba začal znakovat až kolem toho 1 roku, jo. Tak prostě minimálně 1,5 roku až 2, řekněme, je tam prostor, aby se mohl vyjádřit díky tomu znakování. Takže takový argument, jako, že to na těch pár měsíců nestojí za to, mně přijde, že vlastně jako tak je scestný. No. Že pro rodiče to není žádné velké úsilí se ty znaky naučit a tomu miminku to prostě najednou jako obrovsky rozšíří možnosti, jak vyjádřit, jako co si přeje, co vnímá, co prožívá. A mně právě i přijde, že často to máme s těma miminkama, takže oni jsou jako ještě malí a ničemu nerozumí a vlastně nám jako nedochází, co všechno oni vnímají a co všechno prožívají a co všechno je jako zajímá. A pro mě bylo to znakování vlastně nejpřínosnější tady v tom, že mě jako na začátku nevedla nějaká touha porozumět potřebám, i když to samozřejmě jako je taky super, jo. A já jsem byla prostě strašně zvědavá na to, co mi bude těma rukama říkat, jo. Takže pak prostě se mi třeba nesla na hřiště a ona mi ukazovala, že vidí kočku, nebo že vidí ptáčka, jo. Já jsem ani netušila, že tam nějaká kočka je, ona měla přehled o všech kočkách v okolí, jo. Dcerka. Nebo ten znak pro ještě, ten je úplně
úžasný, že kolikrát nás vlastně ani nenapadne, co všechno se těm dětem líbí a co by mohli chtít vědět ještě, protože pro nás jsou to jako naprosto banální věci, které děláme třeba 100krát každý den a to se nám prostě s dcerkou jako často stávalo, prostě i jsme s ní třeba dělali někdy nějaké blbinky, řekněme, nebo něco takového, ona to jako absolvovala s kamenným výrazem, vůbec se nesmála, že bychom z toho mohli usoudit, že by to chtěla jako ještě. A poté, co jsme to skončili, tak začala znakovat, že chce ještě. Jo. Mm-hmm. A takhle vlastně vidíš, pronikneš mnohem víc do toho světa toho malého človíčka a dozvíš se o něm. A to porozumění těm potřebám je teda samozřejmě taky důležité. To jsou maminky, co třeba sdílí, že ty děti jim znakujou, že mají žízeň, když mají horečku a tak. To mi přijde třeba jako hrozně důležité samozřejmě. Jo. Ale mě teda vždycky víc hnala prostě ta touha jako vidět, co prožívá. Jako. No, a to bude to znakování prostě úplně perfektní. No, mně to přijde jako skvělý právě i v tom, že vlastně to dítě teda má i jiný nástroj, než ten pláč, že jo, protože takže asi pak mnohem méně jako to dítě pláče, předpokládám, že prostě když teda chce ještě, tak udělá ten znak a ne, že prostě začne jako brečet. Jo, což prostě si myslím, že je skvělý. A vlastně ten důvod, nebo ta myšlenka, s kterou já jsem tě oslovila k tvorbě toho bonusu k mému kurzu, byla taková, že vlastně vím, že tady, nebo prostě tady pracujeme s miminkama právě buď jako úplně malýma, který teda znakovat zřejmě ještě jako nedovedou, ale potom právě, když už jsou starší, a už třeba mají příkrmy nebo prostě dostávají tu pevnou stravu a mohlo by se dát s nima tímhle způsobem vykomunikovat třeba to, jestli třeba to jídlo, který dostávají, už nechtějí dál jíst, protože mají dost, nebo jestli je třeba něco bolí a není jim dobře. Jo, jakože tohle to je taky takový věštění z křišťálový koule často, že vlastně to miminko prostě, když začne jenom brečet, tak my vlastně nevíme přesně, co se mu děje. A samozřejmě ten materský instinkt nám dost pomůže, ale pokud existuje nástroj, který by nám vlastně umožnil tu komunikaci s tím miminkem, že by nám mohlo dát najevo, jako co teda se v něm odehrává, tak, že by to vlastně mohlo usnadnit i to řešení těch potravinových alergií, protože bychom dokázali líp rozlišit, proč vlastně to dítě v tu chvíli je nespokojený nebo spokojený a tak dál. Tak můžeš nám prosím říct o tom bonusu, který jsi připravila pro ten můj kurz, jak vlastně co se tam maminky jako naučí vlastně v podstatě. Jasně, tak je to takové krátké video rozdělené na 2 části, kde v úvodní části říkám takové jakoby základní úvod a základní informace o tom znakování a pak v té druhé polovině, tak tam se maminky naučí 5 znaků, které můžou právě použít jako ty startovací znaky, když by si to znakování chtěli vyzkoušet a zaujalo je, tak jsou to znaky, s kterými prostě můžou začít vlastně v kterémkoliv věku. Jo? A ještě tady k tomu, co jsi říkala před chvilkou, tak bych chtěla doplnit, že nejenom, že ty děti potom jsou schopné sdělit ještě, že chtějí, ale kdo by měl zájem a chtěl by se do toho znakování ponořit jakoby hlouběji, tak se můžeme naučit i třeba znaky pro konkrétní jídla. Jo, to, co děti nejčastěji jedí, takže potom jsou schopné ty děti sdělit i přímo, samozřejmě ne pro všechna jídla, jo, nebo nejde to úplně ve všech případech, ale prostě takové ty základní věci jako banán, jablíčko, rohlík, jogurt, polévka, nebo já nevím, co vás napadá, nebo co miminka jedí. Takže jsou potom schopni říct i něco takového, jo, že by chtěli něco jiného vlastně, nejenom, že chtějí ještě nebo dost, ale co by chtěli. Jo, tak to je skvělý. Soni, tak já ti moc děkuju za dnešní rozhovor i za ten bonus, který jsi připravila pro kurz Spokojené miminko. Ještě tady zmíním, že registrace do kurzu končí zítra o půlnoci, takže už není tolik času a pokud o tom uvažujete, tak je teď ta správná chvíle se rozhodnout, jestli se přidáte. Moc ti děkuji, Soni, za dnešní rozhovor. Měj se krásně a zdravím i všechny sledující. Mějte se taky krásně. Já taky děkuju. Nazdakovanou.